Začalo litoměřické varhanní léto. 32. ročník Mezinárodního hudebního festivalu má za sebou první koncert. Na varhan v katedrále svatého Štěpána zahrála Petra Mejická a David Lukáš. Hudbu doprovodila zpěvem Zuzana Stírská a její Fine Gospel Time, který litoměřičané mohli poprvé zaznamenat na loňských vánočních trzích. Opět jsme připravili 4 koncerty, které startují vlastně v červnu, následuje červencový, srpnový a ukončujeme v září jako každý rok. A letos jsme na ten start připravili takovou netradiční novinku, to znamená, že jsme spojili umělecké mládí, varhaní a zároveň gospelový styl, což je žánr, kde se zpívají náboženské texty, ale zpívá se to trošku netradiční formou. Litoměřické varhanní léto slavnostně zahájil místostarosta Litoměřic Jiří Adámek, který má v plánu postupně navštívit všechny koncerty tohoto festivalu. Musím říct, že já tenhle žánr mám opravdu velmi rád, protože varhany jsou jediný hudební nástroj, který si vlastně hudebník nemůže brát sebou, a tudíž každý koncert je jedinečným zážitkem, protože je to spojením vlastně hudebního nástroje, který ten varhaník upřímně nezná, necvičí na něj každý den, ale zároveň musí předvést úžasné dílo, takže vznikají jedinečné neopakovatelné zážitky. Další koncert litoměřického varhanního léta se uskuteční ve středu 26. července v 19 hodin. V katedrále svatého Štěpána tentokrát vystoupí žesťový kvintet Five Brass a varhaní mistr Přemysl Kšica. Chtěla bych tímto pozvat všechny návštěvníky, protože program je opravdu bohatý, je pěkný, máme připraveny pěkné zajímavosti a veškeré aktuality k tomu litoměřickému varhannímu létu naleznete na našich webových stránkách mkz-ltm.cz.